Jako Petr se to natáče, že jak předtím. Nebo foť. Tomí. Tak u debilů tohle. U kluku. U kluku. Tak u debilů spíš. To je stejný. Jako face mistress, viděli jste to? Můžu být to B. Jak jsi nás Tam prostě přijeme domů, takže pustím to peníze tak na 10. Zapni to topení, ať se... Ty jsi se chtěl být vtipný, víš. On to nedořekl hlavně. Do konce, víš. To natáčíš. Neblbně, ty vole. Hele, natočí. Dáme to sociálce, ty vole, oni mi seberou, my zavřeme buď do Bohnic, anebo jak Apolináři, ty vole. Naproti alkoholní, ty vole. A tady ty dva, kdyby to byly naproti alkoholním, to by tam celý rozbordelili, ty vole. Jo, připravil první den. Já jsem hodnej kluk. Já jsem vůbec Jo, ale nepil. ten největší aktor, který to natáčí, by se měl zdokumentovat. Cože? Že by se měl zdokumentovat. Cože by se měl nějak šlapek na... Zdokumentovat! Z-D-O-U. Natáčíte chudáka ospalýho. Jako třeba mě. Max se z toho nemladí, ne? Promiň.